Takže Ivano, já se tě zeptám. Končíme teda poslední soustředění. Bylo něco, s čím jsi sem jela, něco speciálního, co jsi měla pocit, že chceš tady vyřešit? Tak já jsem úplně očekávání neměla, ale vlastně já jsem viděla mý kolegy, kteří absolvovali nejenom GMP, ale i pak následně MBA, jakým způsobem začali přistupovat k práci, ke spolupráci, k řešení problémů a vlastně jak celkově měnili ten svůj přístup k tomu, jak se ty věci dá řešit. Jo? U nás to hodně dřív bylo jako direktivně řízený a najednou jsem viděla, že to jako spíš tílo k nějaký týmový spolupráci a jak se ty lidi do toho zapojovali a vlastně jsem do toho byla zapojovaná i já, tak se mi ten přístup líbil. Jo? Takže já jsem vlastně, mě zajímalo, jestli ta změna mentální těch lidí, jestli pochází odsud, anebo vlastně odkud je. Takže to bylo jako to očekávání, které jsem měla. A na co jsi přišla? Pochází odsud a co byla to nejhlavnější konkrétní věc, kterou si odsud odnášíš? Tak já jsem si samozřejmě všimla, že ta organizace, jakým způsobem jako je vedená nebo jakým způsobem jako směruje, tak je hodně jako ovlivněný samozřejmě tímhle s tím kurzem. To znamená, že je to hodně vedený k té týmové spolupráci a aby ty lidi se podíleli na tom tvoření a aby se nebáli říct vlastní názor a přijali zodpovědnost. Ale zase jsem si samozřejmě všimla, že každý z těch lidí, co tady jako byli, takže si z toho odnesli něco jiného. Jo? A někteří mně přijde, že toho potenciálu dokázali využít a někteří ne. A záleží jenom na tom, jako, jak se otevřeli tady a jakým způsobem si to jako přijali za svý. Jo? Protože mám kolegy, kterým mám pocit, že to nějakým způsobem prospělo, ale pak zase mám kolegy, kteří jako úplně jako změnili kompletně svůj přístup k práci a najednou je to, jako se s nimi úplně jinak spolupracuje. Je něco konkrétního, co víš opravdu, že budeš používat, na co si dáš pozor, na co se zaměříš teď po tom kurzu? Jo, tak já mám dvě věci. Jedna je vlastně obecně přístup k lidem a pochopení jako zaměstnanců a lidí, se kterými spolupracuješ, v jaký jako vývojový fázi těch kompetencí a dovedností, tak v jaký fázi toho vývoje jsou. A pak druhá věc je to organizování té práce, kdy vlastně já sama jsem z korporace velký a jak i já můžu změnit tu svoji organizaci práce a přispět k tomu týmové spolupráci, k tomu organizování. No, já jsem to vysvětlila správně, ale... A konkrétně, jak to můžeš přispět? Je tam nějaký nástroj nebo něco, no, tak co jsi si uvědomila? Já jsem vlastně podpůrná procesní složka. A moje podpůrná procesní složka vznikla tak, že jsem si vzala z těch ostatních procesů jako nějakých členy jako týmu a teď se snažím jako vytvářet jeden konsolidovaný, který bude podporovat to IT. Na druhou stranu jsem si dneska uvědomila, že vytvářím úplně to samé, to, co vytvořili jako ty předchozí jako procesy, akorát jinde. Takže je to otázka poslat víceméně ty procesní složky víc k těm jako týmům, víc jako do toho, aby chápali přesně toho svého jako zákazníka interního. Takže to jsem si odnesla třeba ze dneška.